Tam. Co vydáš? Nemůžeš být divoký pes a přitom mít rodinu. Dal jsem Trampovi na výběr. Buď to já, nebo... Já netočím. Se pro život na obojku. Dal se dohromady s Finžilkou. Teď spí na koberci. Jídlo a bitva zdarma. Povaluje se na polštářích. A tehdy jsem se naučil první pravidlo pro život na ulici. Pastův problém je pastův problém. Hele. Takhle se trval trém. Než seš náhodou příbuznej. Kdo, já? Ale kde pak? Dobře, protože kdybys byl, seš mrtvej. Jasně, bastře. Můj táta, tomu nevěřím. Že by všechno tohle stál, vždyť neexistuje lepší život. Není ti něco? Co mě? Ne, není. Co tady vlastně dělá? Co pak na tebe doma nečeká tvá rodina? No, jaký je v tom rozdíl? Všechny rodiny jsou stejné. Musíte koupat se a spát v posteli a musíš vždycky všechno sníst. A když prší, nesmíš být ven. Buď ráda, že si nikdy s žádnou rodinou nemusela žít. Seš vedle zelenáči. Chceš říct, že jsi měla rodinu? Popravdě, jich bylo dokonce 5. Vždy jsem si říkal, že jedna je až moc. Žádné jsem se ani neohřála. Vždycky, když jsem někam přišla a řekla jsem si, wow, to je má rodina. Buď odjeli, nebo měli dítě, nebo alergii. Pokaždé jsem skončila za Šikulka.